spotřebuje víc nafty, že jo, a no ale to je vyzkoušená metoda, jako tohle to bych vyloženě zakázal, protože za prvé to ničí tu biodiverzitu, jo, tenhle ten postup zemědělského hospodařování, za druhý to neumožňuje zasakování té vody do vody, takže ta vodní podzemní zdroje nebudou, jo, to si řežeme pod sebou větev, tady ta společnost, jo. No a takže bych to řešil tímhle tím způsobem, ať si se označí ne ty nudle, co byly dřív, ale nějak rozumně, že jo, označit ty pole, aby tam to bylo těma stromama kolem dokola, že jo, aby tam byly nějaký liney, aby tam mohla ta zemědělská technika věc a tím by se ta biodiverzita taky zvýšila v té krajině. No. Díky, další, prosím. Bych se chtěl zeptat, jestli nejsou nějaké zkušenosti třeba z bývalého NDR ve změnách velikosti těch pozemků, ač oni měli podobně výchozí situaci, kdo se měli vedle západní Německo, kterého mohli převzít daleko víc zkušeností a nám se to tady nedaří, tak jestli nějaké takové zkušenosti nejsou. Děkuji, já pak odpovím. Dobře, tak já odpovím a třetí dotaz byl teda? No, já bych měl na pana Verbouska dotaz. Vy jste mluvil o té společné politice ochrany biodiverzity. Zajímalo by mě, kdy to bylo vyhlášeno. Protože my jsme v roce 2005 pro rodiny najali autobus, jeli jsme do Francie. Projeli jsme sever Francie a z nejzápadnějšího bodu Francie jsme se vraceli, sjeli jsme do Bluhý Loáry a vraceli jsme se na východ. A viděli jsme ptáky jenom na obřeží, zejména mořské, rabské a tak dále. Do té doby nic, a já jsem tam vyhlásil soutěž pro děti, kdo uvidí nějakého ptáčka, takže dovolně dostane zmrzlinu. Na celou tu cestu akorát já jsem uviděl černou bránu, jinak žádného ptáka na úrovni Alboa, jsem to rozšířil na jakéhokoliv živého tvora. Až na hranici nic. A 50 km před hranicí jsem se zoufalství jsem to rozšířil na rostliny nějaký divoký. Takže pampelišku jsme viděli 5 km před francouzsko-německou hranicí. Pak to samozřejmě začalo v Německu a v Plzni, kolem Plzně, to vypadalo, že se tam nepěstují nic jiného než pampeličky. Ale ta Francie, ta byla tak sterilní krajinou, vypadala to pěkně, ale naprosto sterilní, tak by mě zajímalo, jak tady ta země se může zúčastnit jaký politiky, ta začne od nuly, tam nic nebylo. Jak je to teda ta politika, jak vypadá? Protože třeba u nás je to pořád významně lepší než tam, to, co jsme viděli. A pak jenom soukromně bych se zeptal, jestli jste jim poradil, kde v Praze bych viděl živého drozda, protože já jsem ho 20 let neviděl, vidím 200 metrů od pana Volka, na Bertránkov, a tam to bylo kdysi učení tam. Děkuju, tak já to vezmu po řadě. Já tady na ten příspěvek máme jednu takovou reakci, kterou myslím, ale stojí za to říct. S návrhem na sázení hrušní a podobné věci. Pozor na to, stromy nerovná se zdravá krajina jenom sami o sobě. Dokonce ta situace je taková, že v té otevřené krajině, pokud tam dneska něco je jiného než ta chemická pole, tak jsou to zrostlé stromy, ale není tam to mezi tím. Chybí travnaté meze, především. Chybí křovinaté meze. Chybí předěly jakéhokoliv jiného nestromového patra. Protože ta tradiční pestrá krajina byla utvářena malým hospodařením v místě bydliště, kde cokoliv, co rostlo a drvo se spálit v kamnech, se v těch kamnech taky pálilo. Kromě toho se toho dřeva stavilo. Byly pravidelně mícené nebo seřezávané vrby na hlavu, na topivo.
podobně se používaly lísky, podobně další dřeviny. A takže vlastně z toho biologického pohledu je to jakási forma blokované sukcese nebo neustále navracené sukcese do těch ranějších stádií. A to je to, co to jsou ty složky prostředí, které dnes chybějí, protože pokud už dnes někde tu les máme, tak on se o ní nikdo nestará v podstatě žádným způsobem. A pokud se o něco nějakou půdu 30 let nestaráme, většinou nakonec to skončí v tom stromovém patře. Což není špatně, je to lepší, jak kdyby to bylo zorané, ale chybí ten přechod. Chybí teda prostor pro ukryt zvířat, která potřebují nějakou tu nižší vegetaci, trošičku rozvolněnou, ty křoviny, jak jsem říkal. Čili pozor na to, stromy nejsou vždycky to nejlepší řešení. Patří do krajiny, ale patří tam i jiné věci. Rozdíl mezi východním Německem a západním Německem. Bohužel, pokud já vím, nebo aspoň do té míry, dokud já vím, tak přestože mluví Němci jedním jazykem, je tam pořád veliké rozdělení na východní a západní Německo, i tady v těchto aspektech přístupů, hospodaření a tak dále. Takže to, že by se snáze poučili z chyb, které se na tom západě děli dřív a nastavilo se to nějak lépe, to se nedaří úplně stejně, jako se to nedaří u nás a doposud je pořád hlavní heslo dohnat a předehnat teda i v tom negativním smyslu. To znamená, my máme, zase budu hovořit Česku, protože tam ta data znám, ale v tom Německu to bude velmi, velmi podobné východním. My máme na těch ptačích, na těch velice krásnou ukázku toho, jak intenzita toho zemědělství skutečně ovlivňuje biodiverzitu, v tomto případě početnou. Ta křivka vývoje polních druhů ptáků od toho 82. klesal do roku 90. A prudce vystřelila nahoru, protože na počátku 90. let dotace do zemědělství prakticky nebyly. Intenzita zemědělství se prudce snížila, to jsou tvrdá data. A na to teda reagovali ptáci dost razantním nárůstem početnosti až na úroveň toho roku 82, respektive dřív, kdy už nemáme ta srovnávací data. Mám teda předpoklad, že ten hlavní propad byl někdy od těch 60. do 80. let a ten my nemáme vyčíslený. Ale ten obrat byl naprosto markantní a naprosto konzistentní v celé východní Evropě. Naopak v západní Evropě, kde fungovala společná zemědělská politika už tehdy a k žádným systémovým změnám zemědělství nedošlo, tak žádné západoevropské zemi tady tenhle ten prudký zlom pozitivní na začátku 90. let nepozoruje. K čemu došlo potom? Na tom základě to pokračující křivka někam dolů do pekla. U nás teda se to v těch 90. letech výrazně vylepšilo. Následovaly první zemědělské dotace větší od poloviny 90. let, potom předvstupní peníze Evropské unie a následně společná zemědělská politika od roku 2004 od vstupu do unie, kdy ten pokles potom v druhé polovině 90. let, kterého se zase obrátilo a klesáme až do roku 2004, respektive 5, kdy se mohl ten nový systém objevit a klesáme rychle. A toto je celkem jednoznačná závislost, souvislost způsobu intenzity hospodaření. No a když se podíváme, teda dali bychom tomu křivku opačnou, to znamená
výnosů zemědělských plodin, tak ona bude vypadat přesně opačně. V 80. letech roste, pak prudce spadne, pak začne pomalu růst, od roku 2004 prudce růst. To jsem trošku rozvedl, ale je na tom východní Německu úplně stejně jako by. Společná zemědělská politika západní, to je vlastně to, co už jsem odpověděl taky. Tam jsme se teda nikdo nezvládl z toho nastavení učit zatím, protože ta velkoagrární a chemická lobby je neskutečně silná jak na národních úrovních, tak na úrovni až té mezinárodní komise, čili změny, pozitivní změny ve společné zemědělské politice se prosazují velice pomalu a velice těžko. Přitom Česko je zemí, která rozhodně v tomto progresivní není, spíš je velkou brzdou i na té mezinárodní úrovni. Jestli můžu říct jenom poznámku k té Francii. Já tam mám dceru, která bydlí takhle kousek od půlmilionového města a v zemědělské krajině. Tam jsem fotografovala ta šíleně zaglifosátovaná pole už před řadou let, protože francouzský zemědělec je strašně silná nátlaková skupina a chová se v té krajině jak zvíře. A jediné, co je pozitivní, je, že je tam hodně pastvin, že tam jsou právě. Když chcete vidět jako ptačí druhy, tak můžete jít na pastvinu, tam jsou i volavečky, které rozobávají právě, já jsem na to koukala jako v Africe. A krom toho ale dobrá pozitivní věc je, že lidé si neglyfosátují zahrádky. Takže tam ráno vyběhnou sousedé s motykou v těch menších sídlech, kde mají domky, tak tam to vědí, tam si ty svoje vlastní zahrádky si nepolejvají. Macron velice jaksi razantně prohlásil, všichni chtějí s glyfosátem přestat do 5 let, my přestaneme do 3, to je chci vidět. To říkal asi před rokem. Takže to chci vidět, jak měl tenhle výkřik podložený, a jinak je to strašná společnost. Tady jednak u nás děkuji Marii Terezii vždycky, když tam přijedu, protože naše lesy jsou průchodné. Francouzský les není průchodný. Tam jedu s klukama malejma na kole, nemůžu projet 100 metrů, protože ten les je soukromý. Tam vede cesta, ale tam nesmím, protože les je soukromý. Hospodaří tam tak, že prostě osečou, co chtějí. Lesy jsou sedmileté, jako byly před Marií Terezií, čili taková jakási šílená křovina, pokud to není zrovna národní park. Takže je to jako zářná Francie, sladká Francie, není to ten cen. Karci tam jsou, ale spíš v těch lidských sídlech, kde si lidé opravdu vyběhnou s motykou a ráno tu zahrávku odhodou. Takže ještě tady zbyl drost. Děkuju, ještě zbyl dotaz na to, kde vidět brozda, a v zásadě kdekoliv, kde je víc stromů. Počínaje stromovkou po kterékoliv větší pár. Tak konci to jsou podívat do Prokopska Dajského údolí. Česká společnost ornitologická, myslím, má docela ty sčítání, takže možná z toho si to najdete. Já tady promítám snímek, který zdánlivě nemám s biodiverzitou naprosto nic společného. Dokonce ani ty lidi, co stojí před tím sídlem, nemají nic společného. Baví se teď o tom autobuse. Já dělám s tou mládeží zájezdy každý rok. Ten asi 3 lety jsme byli v Dánsku. A tam já jsem si uvědomil, co se děje. A to je na směšné věci. Když se jedeme tam celý, vlastně přes celé noci, jdeme do toho Dánska, dojedeme do toho Dánska a tohle obrovský sklo toho autobusu, který já vždycky tak o těch pauzách tomu řidičovi jako mailu, jo, od těch much, tak za celou tu cestu do toho Dánska to zůstalo úplně čistý. A po cestě zpátky to tež, jo, takže to je... Výměně tuhle zkušenost já udělal minulý úterý. Jel jsem do Ždání, je to 50 km od Prahy, směr na Kutnou horu. Jel jsem jedním a tím autobusem zpátky, a jestli měl zpátky, sedl jsem si vedle řidiče a ptám se ho, vy si mějete takhle mezi poštěkou okna. A říkám, ne, proč?
Ne, a přitom to máte v noci, kdy vlastně právě ty světla lákají ten hmyz a právě přes noc máte vždycky ty úkrat. Takže to je o té ztrátě biodiverzity. Ještě teda tady už mám jenom pár humorných poznámek. Největší velikost půdní jednotky nemá Česká republika, ale má Island. Protože má Island asi dvě pole, ty jsou velký. Poblouvám se, že jsem dezinformoval. To je jenom čistě humor. A co se týče zase společné zemědělské politiky, tak je to velice podobné jako tomu klimatu. Greta Thunberg vystoupila v tom UN vůbec ne nikdy jinde, velice emotivně. Moje osobní vysvětlení je, že byla opravdu nakrklá, protože už věděla v té době, že tam ty politici nic neslíbili. A co se očekávalo? Očekávalo se například slib Evropské unie, ty uhlíkové neutrality do roku 2050. A Evropská unie to neslíbila. A proč to neslíbila? Protože to zablokovala Česká republika, Polsko a Maďarsko. A Estonsko. Jo? Takže ono to má ku podivu, jak si to je nakrknutí tady. Společná zemědělská politika hodně politiků v Evropské unii prosazuje, aby vůbec nešlo dát dotace na půdu, na kterou se nestará vlastník, nebo který nemá pod kontrolou vlastník. Kdo pak toto blokuje? Nejvíc ze všeho Česká republika. Jo? Takže tím, já jsem se tady ptal schválně, co můžeme udělat, ale opravdu zřejmě jako tohle to musíme dál do toho rýt a rýt, protože tady opravdu tak, prosím vás, podepište Denkovi petici a mě někde prezenční listinu, aby jsme mohli tady nějaký peníze nasát. Děkuju. Já vás tímto už tady propustím, protože myslím si, že je právě ten správný čas. 7. listopadu, počkejte, teď se mě to teda začalo děsit. Jak to je? Páté, ne, dobrý, je to, už je to hezký, jo, ale 7. listopadu už nesáním, když se to spojil, to je tak rád. Není svátek. 5. listopadu v úterý bude architektura a klimatická změna. Myslím si, že to je, doufám, že to dělám už teď jsem si měl s tom zajímavý odborníky, tak doufám, že to bude zajímavé a že na to přijde o něco víc lidí. Tak já vám děkuju za návštěvu, přeji pěkný den, pěkný večer a tak dále. Na shledanou. Jestli to není, tak nemůžeme to dát, ale jestli to není něco jako právě, jak byl právě v Otavě bez vody. Ne, to je široko daleko sucho, podívat vám paní Milu věděl, že je to právě. To zná, ale ženy na takový paní paní to má spolu, je to no, já, ale, hele, hoře, já jsem kopal, já jsem kopal díry na stromy u nás na zahradě. Tak suchou půdu jsem měl, kdy vlastně o výšku půdy, jakoby půdy vlhkosti celku dost. Tak suchou půdu jsem neviděl. Bumovský vlhopad, nebo to je souhlasu, už tady, jo. No, tak tam děkuji. Děkuji. Prosím tě, máme si ještě vodovodní voda. Jo, to mě dělá, mě nevadí. Ale když se to jsou docela těžké. To je to, když se to jsou lékáme, tak vzduchy nemůže to udělat. Děkuji, vůbec hlavně. Jo, ty jsi se tam. Já mám tam nějakou vědomáky a stane na těch sále. No, už to stavíme finance. Prostě člověk to vidět v pravém hlavě. Vždy byla to půdu. Tady jsme to stavili v Lavský bolí. Ale já se že i v té vesnici tam jako prevenci, jak to tam běží, tak si to by třeba v oblasti, jak to tam právě, když tak tam je panál.
Ukazovali jsme včeličky teda, jako pro děti zase. To je to ty emisní národnosti, takže to je druhé energie. No, to není energie, to je prostě, tam ta studie, ta tabulka, to jsou opatření. Ne, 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 to bylo o tom. Jo, takhle, ty je, ohýková stopa. Ohýková stopa, takhle. Ohýková stopa. Stále jezdí příšera. Je to Ale kolem těch rekordí uhlíkový stopy, tam si myslím, že se to mohla, prostě zase to si mělo, mají tam jasné metody a je to jednodušší, to není rozhodnout. Ale pokud prostě by se svět začal bavit o tom, pokud by se o tom nebavit, tak se to dá. Tak to je jednodušší.